Recenze Zone hokejky Harder ProLite Carbon F29 SMU. Jedná se o speciální model, který jsme si nechali postavit. Původně ta hokejka byla s jinou čepelí a my jsme si to nechali postavit. Tuhle tu s Hyperem a tady tu s Harderem. Recenze bude na tuhle tu Hardrovku. Čepel Harder Air Soft Feel neboli PPčko. Tyč 100% karbon, ProLite, v tomhle případě už druhá generace ProLiteu, a je to 29, tvrdost 29. Vyrábí se 96, ve 100 a ve 104. Omotávka ProLite. To byly parametry téhle hokejky. Co mě na té hokejce baví, nebo co mě na ní bavilo, je ten design toho karbonu. Na rovinu je to jenom samolepka, je to falešný, protože když to pak odmotáte, tak ten karbon má trošku jinou skladbu. Každopádně ten ProLite je 100% karbon a ta hokejka, důvod, proč to dělají, je, aby byla lehká a tenhle karbon je jenom design, ale hezký. Váha, my jsme v tomhle tom případě s tímhle Harderem a týhle testovací hokejky navážili 195 gramů, což je docela lehký. Úchop, v tomhle případě standardní, na mě spíš uší a výrazný špunt. Super design, ještě zadu ten špunt, kde má ten karbonový, tu karbonovou samolepku, že to vypadá jako karbonový špunt. Vypadá to moc pěkně. Co mi ta hokejka řekla na hřišti? Je to top model, to znamená nejvyšší model od Zonu a ještě vlastně z nejlepší z mýho pohledu, nebo nejlepší, nejnovější čepelí. Ten Harder patří mezi nejnovější čepele, je za mě hodně povedený a docela dost podceňovaný. Mě na té čepeli baví to, že je hodně univerzální. Je hodně vybraná, ale zároveň si zachovává skvělé vlastnosti pro střelu golfem, příklepem, zápěstím a tahem. Ta vyváženost těch střel dělá z téhle čepele, ten top, co mě na tom baví. A v kombinaci s tou tyčí mě fakt příjemně překvapilo to, že už jsem Harder testoval, ale vždycky to bylo s nějakou tyčí normální, někde přes 200 gramů. Tohle je první, kde je hodně lehonká. To těžiště je posunutý sice dolů, ale pocitově ta hokejka je fakt hodně lehká. A díky tomu je i strašně rychlá na dribbling a na to zápěstí. A už jsem to zmiňoval, nebo už to občas to zmiňuji, důležitý, kde tu hokejku držíte. Když ji budete držet na konci omotávky, nebude tak rychlá. Hledejte to místo, kde ji držíte. Ideální posunout tu spodní ruku trochu vejš. Pak je ta hokejka o hodně rychlejší a díky tomu, že je lehká, můžete trošku posunout tu ruku vejš a bude to fungovat. Strašně důležitý je i cena na té hokejce. Standardně je vysoká, ale my jsme si tenhle speciální model nechali udělat a je tam rozumnější cena. To znamená, za 100% ProLite Carbon je tam rozumná cena. Velmi pozitivně hodnotím, kromě toho designu, i to, že ta hokejka je černá. Nemám rád ty světlé hokejky, které hrozně rychle zničíte tu motávku. Nebo zničíte. Zašpiníte tu motávku, ono ji zničíte stejně rychle. A zašpiníte. Tady ta hokejka si ten design zachová dlouho stejný. Přijďte ji zkusit, potestovat sem k nám a těším se příště.